Dneska slavím 100 dní. 100 dní, kdy jsem se rozhodl dělat ve svém životě věci jinak. A je to dneska 100 dní přesně, kdy každý den jsem o procento lepší. Každý den dělám věci navíc, každý den dělám věci, do kterých se mi nechce, ale prostě jde o to každý den. Čau, tady Josef, já tě zdravím u dalšího videa uvědomění, ve kterém si třeba něco uvědomíš. A dneska bych chtěl s tebou pozdílet místo dní, co se mi povedlo, ale zároveň uvědomění, který tobě může pomoci opravdu dosahovat svých cílů, snů, tužeb. A tím pádem si můžeš tvořit ten život a tu realitu, jak ty chceš, a ne tak, jak chtějí ostatní. Takže 100 dní. V první řadě to asi nejvíc. Neskutečně dobře se cítím ve svém těle. Neskutečně dobře. Je to hlavně poznat na situacích, když jdu někam, třeba na pozemek, kde tvoříme u rybníčku, a když jsem tam byl třeba před 3 měsícema, tak jak to tělo je těžký, jak prostě těch 10 kilo navíc, že jo, jde to cítit, cokoliv děláš, tak je taky prostě těžší, a teď najednou bum, tam lítám a je to pěkný, cítit se dobře ve svém těle zpátky. Takže první věc, hubnul jsem 10 kilo, pecka, cítím se fakt ve svém těle skvěle, super. Druhá věc, knížky. Každý den čtu 10 stran nějaký knížky. A přečetl jsem tedy 5,5 knížek za těch 100 dní. Další uvědomění, fakt pecka. Řešil jsem hodně zvyky, taky jsem řešil hodně vztahy, povahový profily, ale taky marketing a jak se dělá reklama a biznis. Takže to mi dalo hodně a je to pecka. Takže 5,5 knihy. Dále, každý den ty workouty, to znamená každý den 2 cvičení po 45 minutách. A je pravda, že většinu jsem dal venku, při procházkách, takhle, jako jsem teď s váma. A můžu říct, že na hodinkách jsem koukal na nějaký statistiky, průměrně ujdu kolem 13 000 kroků, jo, každý den, to je ten průměr. No a když si to spočítáte krát 100, tak je to nějakých 1 300 000 kroků za těch 100 dní. Wow, prostě wow, pecka, 1 300 000 kroků, když vím, že mám nohou, to je fakt pecka. A procházky stačí. Takže to je další věc. No, výstupy z komfortu, ledová sprcha, každý den, teď ten sud. 5 minut v sudu a makačka, nechce se mi do toho, ale prostě je to ten výstup z komfortu, dělat věci jinak, takže to je pecka. Další věc, ty to-do listy, to znamená, že si napíšu seznam věcí vždycky večer před tím dnem, nebo na konci dne, a vždycky si sepíšu seznam věcí, který udělám druhý den. A to je taková síla, to je taková pecka. Já jsem za tady ty 3 měsíce udělal víc věcí, než jsem udělal za poslední 2 roky. Opravdu, když víte, že ráno vstanete a víte, co jdete dělat, máte to jasně napsaný, sednete sednu tomu počítači a vím, a jenom to odškrtávám, hotovo. Takže to je další věc, která neskutečně posunula můj život. No a jako celkově jsem důslednější, pořádnější, čistotnější, ale zároveň tak mentálně silnější, samozřejmě bohatší a celkově silnější. Opravdu je to síla. A to je 100 dní. Za 100 dní můžete totálně změnit svůj život, svůj charakter, svoje zvyky, svoje návyky a je to pecka. Takže tohle to bylo moje sdílení téhle celkový výzvě 75 Hard, do který jsem se zapsal právě 1. ledna. Nebo začal jsem 2. ledna. A prostě ta transformace neskutečná. Samozřejmě každý den si dělám progresovou fotku, takže to vidím tím, že si každý den píšu to-do listy. Progresová fotka znamená, že se každý den fotím v půl těle, abych viděl tu změnu.
A tím, že si píšu každý den ten seznam úkolů, tak když se podívám pak do toho sešitu, tak zase vidím, co jsem všechno udělal, co jsem vytvořil. A je to síla, když vidíte pak tu cestu. Každopádně, co jsem vám chtěl říct? Když vy se vydáte na nějakou takovou změnu, a kdo chce asi takovou změnu? Každý, kdo nějakým způsobem chce posunout ten svůj život na nějaký ten další level. Prostě jinýma slovama, už tě to nebaví, tam, kde aktuálně jsi, nějak tě to nenaplňuje a chtěl bys, nebo chtěla posunout ten svůj život někam dál, tak tomu je samozřejmě potřeba začít dělat věci jinak, že jo? Protože pokud budeme dělat dokola pořád to stejný, tak nemůžeme čekat jako jiný výsledky. To už snad každý ví, že jo? Pokud to nevíš, tak je dobrý se nad tím zamyslet. Pokud každý den budeš dělat to stejný, nezmění se nic v tom životě. Takže pokud chceme změnu v tom životě, no tak je potřeba dělat dneska věci jinak. A to znamená vystupovat z komfortu, protože začínám se učit něco, co neznám, že jo, a tak dále. Možná dělám něco, co se mi nechce a tak dále a tak dále. Takže pak ale z dlouhodobého hlediska přichází nějaká změna. Každopádně, z mý zkušenosti vím, že když jsem se vždycky rozhodl a nasral jsem se, už zase jsem tady přežraný a mám 10 kilo nadváhu a cítím se tlustě a už když si zavažuju kaničky, tak prostě funím a vyjdu malý kopeček do schodu a už funím, jo, motá se mi hlava a tak dále, nechci, stop. A teď jsem se jako zdravě naštval a teď jsem to vždycky napálil. Já už vždycky jsem to napálil, začal jsem chodit do posilovny a hodně jsem měl kardio a začal jsem boxovat do pytle a opět bych se potil a sauna suit jsem nosil na sobě, tady takový obleček, taková teplákovka z igeliťáku, abyste se hodně potili, takže takhle jsem to vždycky narval v minulosti. A co se pak dělo? Buď jsem se zranil, to znamená, že jsem si natáhl nějaký sval, nebo jsem se prostě úplně cítil unaveně, anebo dokázal jsem to, zhubil jsem těch 10 kilo, ale bylo to těžký, bylo to namáhavý, bylo to prostě na sílu. A v momentě, kdy jsem to splnil a najednou jsem se postavil na tu váhu o 10 kilo míň, tak jsem si řekl, OK, super, hotovo. A postupně jsem se zase vracel těm starým návykům, těm starým zvykům, to, co jsem dělal dříve. No a samozřejmě tu váhu jsem zpátky nabral a tomu se říká jojo efekt a známe to úplně všichni. A je to vlastně proto, protože to vždycky narveme, nasedeme se a teď se rozhodneme, jdeme něco dělat. Tak se přihlásíme do nějakého kurzu, řekneme nějaký slib, jo, teď začnu, zítra vstanu a dám si ledovou sprchu a zítra od 5:30 každý den. A nebo zítra začnu s tím projektem a začnu dělat tohle. A my si to jakoby slíbíme, ale nedodržíme to. Ale proč to nedodržíme? Protože to je těžký najednou. A já jsem se na tady té výzvě, já jsem to začal dělat trošku jinak. Já jsem to chtěl dělat tak, aby to bylo lehký. Já jsem věděl, že když to zase narvu, tak to není dlouhodobě udržitelný. To znamená, pokud si dám, že každý den, teď mi napsal jeden pán, že jezdí na kole 100 kilometrů tam, pak, nebo 50 kilometrů tam, 50 kilometrů naspátek, stává brzo ráno, to je těžký. To je těžký a není to dlouhodobě udržitelný. Když si dáš, že dvakrát denně budeš chodit do posilovny, staneš 5:30 ráno do posilovny, pak domů, pak ještě večer do posilovny, tak to zase z dlouhodobého hlediska to není udržitelný, protože budou dny, kdy se ti nebude chtít. Budou dny, kdy to bude fakt bolet, budou dny, kdy prostě to nebude. A já jsem si řekl, že já to chci dokázat jenom procházkama. Takže já z 80% těch cvičení chodím procházky. Protože i když mi bylo špatně a nechtělo se mi, a zrovna jsem se necítil dobře, tak tu procházku prostě ujdeš těch 45 minut. Ale zároveň tam mám i takový mini trest. A ten trest znamená, že když to neudělám během toho dne, tak začínám od dne prvního. To znamená, že já mám dneska stejný den, kdy každý den dělám tu rutinu. Každý den dělám rutinu. A vím, že pokud bych dneska nešel, protože se mi nebude chtít, protože to nestihnu, a cokoliv, kdybych nepřečet 10 stránek knížky, kdybych nevypil vodu, kdybych nešel na druhý workout, na druhé cvičení, tak co by se stalo? Začal bych od dne 1. A to se mi nechce. Takže mám tam i takovej ten ne. Jo? Takže důležitá věc, udělat si to jednoduchý.
udělat si to tak, aby i kdybyste dělali jenom jednu věc navíc každý den, jinak, i kdyby jenom jedna procházka denně jako cvičení, i kdyby jenom, já nevím, na začátek 5 000 kroků denně jako cvičení, ale prostě udělat si to jednoduchý, ať vám to je příjemný, ať je to zároveň, že musíte, a zároveň, když to nesplníte, aby tam byl ten mini trest, aby tam bylo něco, co opravdu vám dá ten pocit, ty vado, ne, já jdu a jdeš. A to funguje nádherně, teda aspoň mě. Takže k tomu jsem vás chtěl inspirovat, protože my, když se pro něco rozhodneme v tom nadšení, tak tam je motivace, úplně wow, jdu do toho, inspirace, to mě baví, jo, to mi půjde, teď se dám do té výzvy a půjdu to každý den, jo, super. A my, když jsme v té motivaci, tak tam je energie, tam to vidíme, máme ty růžový brýle, jsme úplně nadšení a tam je spoustu energie, jenže ta motivace, ta inspirace a to nadšení časem vyprchá. Časem to vyprchá. A najednou, když tam není ta motivace, inspirace a to nadšení, a ono to tam není, my se probudíme ráno a nemáme tohle. Třeba jsem to měl dneska, nechtělo se mi jít do toho sudu se studenou vodou, s ledovou vodou, dneska byla zase ledová, nechtělo se mi jít do toho na 5 minut, protože motivace, nadšení jsem dneska necítil. Ale je tam ten závazek. To je jediný, co zůstává. Ten závazek, commitment. To znamená, že já jsem se tomu zavázal. Já jsem se zavázal tomu, že půjdu do tady ty výzvy a dodělám ji. A budu to dělat každý den. Já jsem se zavázal tomu, že po 30 dní budu chodit do toho sudu. A když nepůjdu, no tak půjdu od znova. Zase od prvního dne. A to se mi nechce. Jo, takže já mám dneska 16. den po 5 minutách v ledovém sudu každý ráno. Já už jsem byl i v rybníku a jednou jsem si dával vanu ledovou. Jo, a když by jsem to nesplnil jeden den, no tak od prvního dne. Ale nechtělo se mi. Dneska se mi vůbec nechtělo. Ale jde o ten závazek. Takže o to jde, že hodně lidí naskočí do toho vlaku, do toho nového projektu nebo do té výzvy. V tom nadšení, v té motivaci, ale motivace a nadšení časem vyprchá. A jediný, co pak zůstane, je závazek. A pokud my ten závazek potom porušíme a řekneme, tak dneska nejdu, tak dneska prší, dneska se necítím moc dobře, dneska nejdu, dneska to tak necítím. No tak co se děje? My tím podrážíme sami sebe. My podrážíme tím sami sebe a klesá nám naše sebevěra, sebehodnota, sebevědomí, a pomalinku dolů. No a samozřejmě nejdeme jeden den, to nevadí jeden den. Ale druhý den se z toho začíná stávat návyk. Pak nejdeme třetí den, čtvrtý den, pátý den, šestý den, desátý den. No a už jedeme ten další návyk. Už si začínáme zvykat na to nový a to znamená nechodím. A pak se začneme zase přejídat, začneme myslet špatně, začneme vyzařovat ty negativní vibrace, no a ten život zase se už podle toho formuje. No a pak najednou zjistíme, že jsme tlustý, nešťastný, chudý a tak dále. Takže o tom to je. Takže to je to, co jsem vám chtěl říct v dnešním videu. Zároveň mám pozdílet i ten progres 100 dní. Slavím dneska 100 dní. Jsem za to vděčný. Každopádně není to jen tak, že konec, ale pokračuju dál. A zároveň jsem vám chtěl říct, že když už se do něčeho takového pustíte, tak udělejte si to jednoduchý, ať si to můžete odškrtat. A zároveň, ale aby tam byl ten mini trest. A zároveň pamatujte na to, že když se pro něco rozhodnete úplně v tom nadšení, v té motivaci, tak to vyprchá jednoho dne. A jediný, co pak zůstane, je ten slib, ten závazek. A pokud vy ho porušíte, ten slib a závazek, tak tím podrážíte svoji sebehodnotu, sebeduvěru, sebelásku, no a pak ten život jde pomalinku z kopce. O tom to je. Takže radši malý závazky, malý slby, ale dodržet a postupně navyšovat. Mějte se krásně, pokud vám to video něco dalo, budu vám vděčný za jakýkoliv komentář. No a
přeju, ať se daří. Nezapomínejte na to, že vy si tvoříte ten život, ve kterém žijete. Nikdo jiný. Čau.